hotový. Tak jo. Právě. No a to je asi jako vrchol možnýho. A navíc hlavně proč pro boha točíte takovýhle úzký výřez haly? Protože je kolem bordel. A berte. Super. Ještě super. A jestli to... Tak, to mi jako zblízka. A ještě mi... Tak, a ještě jednou. Ještě jednou. Super. A já se ještě vlezím. Tak, 3, 2, 1, můžete? Konec. A ještě jednou. Se baví tady zase. Já se zrychluji. To je tak hezký, že to... A ono odvedu počet kusů, který jsem vyrobila. Takže momentálně jsem vyrobila 100 kusů, takže jsem někomu... A podle tady toho papíru víte, že si má... Go.
Jo, v podstatě nestačí. Tak, a ještě. Super. No, teď je to. Super. Úplně dole, teď to je číslo toho nástroje, jo? Můžete? Super, dobrý.